Do kapsy. Ty krávo, první koment budeš, máme v šatně bordel. No. Tady u nás jo. Ty lidi pusky na tom míči jsou dobrý. A ty přijdeš nebo někud. Okay. Už to jede, tak můžem. Nechce si zítra rozlišovat, aspoň ty tohle s tím tvojím tričkem teda piče. Tak mi ji rozlišil. Nemu rozlišil. Jeď. Improvizuju. A jde vidět pořádně. Tak asi jsme jí tričko, ne? Ty vole takovýhle trapný. Nebo tu bundu mu nejsi na tom, vole. Nechceš tu bundu velkou. Nebo jo, tu velkou bundu, ty vole. Jo, to je můj ňovská, vole. Nebo tu červenou, vole. Mám už to dobré. Na? Nebo tu červenou, dále, co? To je jednou. Na běž tu všechno velký, vole. Ta červená jde vidět, ví. Takhle jo, čistý kopačky jsem mohla nedělat. Já si nevidím, vole, to zapnutí, ne? To je marný. Krali se pořád to. Počkej, nemáš rukávky, vole. Krali se pořád to. Co rukávky, bez rukávce pod uško. Marom, dej kurva, vole, hrozný, vole. Hraškovi hoří vlasy, vole. Jo, jo, jo. Krásným pánem.